Jste zvědaví, co si dneska vyrobíme z této hromádky prkínek, respektive latiček? Já vám to hned řeknu. Uděláme si domácího sluhu, toho němýho sluhu, který nám podrží v oblečení, který teda já osobně hledám občas po celém bytě. Základem jsou dvě laťky 90 cm a dvě kratší 80. Uděláme ho vlastně dvouřadovýho, aby jsme tam mohli dát dlouhé věci, a z druhé strany si uděláme ještě takový pomocný packy, kde budou přehodit kalhoty a ostatní věci. Takže začneme tím, že hranolky o profilu 2x4 cm si nařežeme v pokosnici jemnou pilkou. Když nebudeme mít jemnou pilku, tak použijeme například plátek pilky na kov, prostě tak, aby se nám to neotřepilo. Teď si to označíme na těch 90, latičky 2 a 2 jsem si vždycky chytil svěrkou, aby se mi nepohnul. A tady tam přesně do malého suku, to nevadí. Povolíme. Máme tady takovou šikovnou malou pokosnici. Tak si ji přichytíme ke stolu. A teďka vezmeme tu jemnou pilku a hezky si to zakrátíme. Nechtělo se mi na velký pokosový. Tak si to dám sem. Ať taky něco děláme trošku rukama. Když je pilka ostrá, tak je to poezie. První laťky jsem si zakrátil na 90 cm, no a teď to uděláme o 10 míň. Takže na 80, aby si vlastně ty dvě části nepřekážely toho sluhy, který budou vedle sebe. A krásně podle uhelníčku. A šupsně do pokosnice, ať to máme zakrácený. A tyhle kousky nevyhazujeme, protože z nich si uděláme takový ty ruce, co nám budou nosit tu tyč na ty kalhoty. Takže máme zakráceno a máme tady vlastně dvojici 90-kovou a dvojici 80-kovou. A my vlastně z toho uděláme takovýhle tvar, že budeme mít ten jeden bok toho sluhy, který si spojíme takhle týblema ve dvou vejškách, a to budou ty boky, které nám udělají to zásadní, na kterém bude viset oblečení. Takže si teď rozměříme, kam ten týbl dáme, a spojíme si ty dva boky. A od spodní části 15 až 40 cm tak si uděláme značky a v nich si vyvrtáme otvory pro ty spojovací týble. Týble uděláme dlouhý 15 cm a 30 nebo 16 a 3 cm půjdou do každého toho materiálu. Ten je 4 hluboký nebo teď vysoký, takže to se vejde úplně v pohodě. Tak. Vezmeme to v klidu na stojanový vrtačce, ať to máme kolmý. Tak, máme to. 2 cm, takže si najdu středy a jdeme vrtat. Vyzkoušíme si hloubku nastavení, zhruba ty 3 cm, jak jsem říkal.
Teď máme díry obroušený, ty otvory, a vlastně tadyhle jsem vzal tenčí týbl, uděláme si 20 cm dílku a takhle si pak to spojíme. Ty dva boky, které nám budou tvořit tu jednu část. Máme tady silnější 10 a dáme tam disperzní lepidlo, klasický domácí, stáhneme to a budeme se věnovat té podstavě. A aby se nám ty kolíčky vlastně dobře dávaly do těch otvorů, no tak si je ručně anebo ve vrtačce lehce strhneme jejich hrany. Obě boční strany sluhy máme připravený, i tu vyšší, i tu kratší. A teď jsem zakrátil hranolky laktě na 40 cm. Ty nám budou tvořit nohy a spojíme si je přes ty dřevěné kolíčky. No, aby byly trošku hezčí a nezakopávali jsme o ně, tak si je v pokosnici řízneme na 45 stupňů. No a spojíme je tak, že tady máme tu kulatinku na smetáky, na násady, 25 mm, vyvrtáme. Tam otvory protilehlý a tak si vlastně celý ten podstavec stáhneme. A boxy spojíme s tou podnoží tak, že ze zadní strany to bude 8 cm, když si to seštelujeme na střed, a tady nám to vychází potom 13. Tady je ta kratší noha vzadu a tady je vlastně dopředu víc místa, protože tady budou ty packy vlastně ještě s tou tyčí na ty kalhoty. Takže 8 a 13. A teď si spojíme vlastně tu nohu s tím podnožím. Máme to vyvrtaný ve stojanový vrtačce, no aby nám to přesně sedělo, tak tady máme takový fíglík, značkovací trny. No a uřízneme si týbl, tu dřevěnou tyčku, o něco delší než je ta klasická, aby to mělo třeba 6-7 cm a pevně nám tenhle ten spoj držel. Uložíme si ty značkovací trny, otočíme tak, aby nám to nevypadlo, seštelujeme. No a teď už stačí co, jenom to takhle zlehka oťuknout. A víme, kde přesně vrtat. Tadyhle to máme ve středu a bude, i kdybychom tady měli úchylku, tak tady se jenom skopíruje a bude to přesně sedět na sebe.
Teď jsem si svěrkama stáhnul dvě prkínka, a to proto, že budu vrtat do prostřed a nechci, aby se mi rozjeli. Bude tam 25 kulatinka na ty kalhoty, takže uděláme 30 vrtáčkem plochým díru a vlastně z ní využijeme půlku jenom na to položení. Takže jdeme si to vyzkoušet. Nohy se nám krásně spojily a zaschly, no a teď si nastavíme šířku pomocí kulatinek. Zakrátil jsem je na 40 cm. A nakonec je zafixujeme pomocí svěrek dlouhých. No a mezi tím, než nám tenhle ten korpus uschne, tak si připravíme tadyhle horní rovný prkínko a tadyhle s obloukem na šaty. Venkovní šířka našeho slohu je 42 cm, tak si přidáme 4 a 4 na každou stranu. No a tady si uděláme ten vrchní oblouk, aby jsme to oblečení měli na co pověsit v tomto případě. Uděláme to jednoduše, naměříme si 50 cm, vedle si vrtneme kolíčky a prohneme si tam překližku a tím si uděláme krásný oblouk. Tak, začneme takhle. Odměříme si 50 cm. To by měl být ten náš oblouk. Tak. A teďka tadyhle těsně za ten kraj, tak si vyvrtáme díru. To teď budou ty naše druhé ruce. Já vám to ukážu, jak to bude jednoduchý. Dáme si sem ty pomocné kolíčky. Sem si dáme takhle překližku, která je trošku prohnutá nebo je mřízlá napříč. Jo, a ještě nám pomůže, pardon, najít si střed. Takže těch 25, aby jsme věděli, kde se máme dotknout toho vrcholu. No a teď jednoduše uděláme takhle. A když jsme tady, tak už si můžeme omalovat vlastně ten náš vršek. Můžeme si takhle zatlačit, domodelovat to trošku, ale tohle je vlastně vršek toho našeho obloučku. Tak, no a to si teďka vyřízneme pomocí přímočarý pelky. Budeme řezat 1,2 mm nad čárou, protože si to pak obrousíme na pásový brusce. Oblouček a ostatní díly máme, tak si začneme sluhu kompletovat. Připevníme si nejdřív tyhle ty vnitřní packy, co nám budou držet kalhoty. Udělal jsem si tady rysku 75 cm od spoda a klasicky si je přilepíme. To, co je důležitý, udržet kolmos, to znamená, že si pomůžu takhle úhelníčkem, podložím si ho, nanesu vlastně jenom lepidlo na tu packu, trošku ho roztáhnu a pořádně to zafixuju. Tak. 75 od spoda a hezky na kolmo. Tak. Chytím s morkou, samozřejmě to ještě jednou překontroluju, aby tam opravdu ta výška a kolmo zbyla. Tak, kouknu ze spoda. Jo, sedí nám to, takže to samý uděláme teďka i na té horní straně.
A na ty packy si přichytíme takovýhle mezidíl, je stejně široký vlastně jako ty spodní kulatinky. No a na co bude? Bude to polička na klíče a na drobný, co máme v kapsách, aby nám nevypadaly. A z takovýhle profilový lišty, když si tam nalepíme, tak nám to udělá takový jemný mantinel. A pak půjdeme opatrovejš a za chvilku jsme v cíli. A aby jsme měli tu kulatinku hezkou na ty kalhoty, tak si ji ozdobíme dřevěnýma knopkama, vlastně úchytkama. A jenom je přilepíme na tu naši násadu. Tak, pořádně tím zatočíme, ať se lepidlo roznese. A tím, že je to měkký salý materiál, tak to vlastně bude držet téměř okamžitě. Jenom se to přichytí a necháme to pořádně zaschnout, zavadnout. Pak ten jemný přechod můžeme obrousit. Tak, takhle to teď vypadá. Takže už vážně jdeme do finále. Dáme si sem lištu, aby jsme si udělali ten odkládací žlábeček. A tady mám vyvrtané díry a jenom si vlastně nasadíme ty dva horní segmenty, to znamená půl oblouk na oblečení a potom na kalhoty vlastně i tohleto na přehození. Takže lepidýlko a máme to hotový. Tak přilepíme poslední kousky. Tak. Paráda. Tak přilepíme poslední oblouček a máme našeho pomocníka na oblečení hotovýho. Tak, tady máme na kalhoty držák, no a co zbývá? Zbývá jenom pořádně obrousit, strhnout hrany a zvolit nějakou povrchovou úpravu. Jakou? Přesně taková, jaká se vám líbí.